Translation: Therefore, O Arjuna, best of the Bharatas, in the very beginning, curb this great symbol of sin, lust, by regulating the senses and slay this destroyer of knowledge and self-realization. O Arjuno, nejlepší z Bharatovců, proto se na samém začátku vypořádej s tímto velkým symbolem hříchu, chtíčem, tak, že ovládneš smysly. Tím zdolej tohoto hubitele poznání a seberealizace. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The Lord advised Arjuna to regulate the senses from the very beginning, so that he could curb the greatest sinful enemy, lust, which destroys the urge for self-realization and specific knowledge of the self. Význam od Šrily Prabhupády. Pán poradil Arjunovi, aby hned od počátku ovládl smysly a mohl tak potlačit největšího hříšného nepřítele chtíč, který ničí nutkání věnovat se seberealizaci i specifické poznání o vlastním já. Jnana refers to knowledge of self as distinguished from non-self, or in other words, knowledge that the spirit soul is not the body. Jnana poukazuje na poznání o vlastním já v protikladu k tomu, co není skutečným já, neboli poznání, že duše je něco jiného než tělo. Vijnana refers to the specific knowledge of the spirit soul's constitutional position and his relationship to the Supreme Soul. Vijnana je specifické poznání přirozeného postavení duše a jejího vztahu k nejvyšší duši. It is explained thus in the Srimad Bhagavatam 2.9.31, Jnanam paramaguyam me yad vijnana samanvitam sa rahasyam tad angam cha grihana goditam maya. Tak to je to vysvětleno ve Srimad Bhagavatamu 2.9.31. The knowledge of the self and the Supreme Self is very confidential and mysterious, but such knowledge and specific realization can be understood if explained with their various aspects by the Lord Himself. Poznání vlastního já a nejvyššího já je velice důvěrné a tajemné, ale jak tohoto poznání, tak jeho specifické realizace je možné nabít, pokud je i s jejich různými aspekty vysvětluje samotný Pán. Bhagavad Gita gives us that general and specific knowledge of the self. Bhagavad Gita nám dává toto obecné a konkrétní poznání vlastního já. The living entities are parts and parcels of the Lord, and therefore they are simply meant to serve the Lord. Živé bytosti jsou nedílnými částmi Pána a proto mu mají sloužit. This consciousness is called Krishna consciousness. Takové vědomí se nazývá vědomí Krišny. So from the very beginning of life one has to learn this Krishna consciousness, and thereby one may become fully Krishna conscious and act accordingly. Člověk ho musí od samého začátku života poznávat a tak si může začít být Krišny plně vědom a jednat tomu odpovídajícím způsobem. Lust is only the perverted reflection of the love of God which is natural for every living entity. Chtíč je pouze zvráceným odrazem lásky k Bohu, která je pro každou živou bytost přirozená. But if one is educated in Krishna consciousness from the very beginning, that natural love of God cannot deteriorate into lust. Pokud jsou ale všichni od samého začátku učení o vědomí Krišny, tato přirozená láska k Bohu se v chtíč nemůže zvrhnout. When love of God deteriorates into lust, it is very difficult to return to the normal condition. Když láska k Bohu klesne na úroveň chtíče, je velice obtížné vrátit se do normálního stavu. Nonetheless, Krishna consciousness is so powerful that even a late beginner can become a lover of God by following the regulative principles of devotional service. Nicméně vědomí Krišny je tak mocné, že i ten, kdo ho začne rozvíjet pozdě, se může dodržováním usměrňujících zásad oddané služby dostat na úroveň, kdy bude Boha milovat. So from any stage of life, or from the time of understanding its urgency, one can begin regulating the senses in Krishna consciousness, devotional service of the Lord, and turn the lust into love of Godhead, the highest perfectional stage of human life. Člověk tedy může v kterémkoliv období života, neboli od okamžiku, kdy pochopí, jak je to důležité, začít ovládat smysly vědom si Krišny v oddané službě Pánu a změnit chtíč v lásku k Bohu, která představuje nejvyšší dokonalost lidského života. Tasmat tvam indriyan yadav niyamya bharatarshava papmanam prajahi hyenam
Jnana vijnana našanam. So the great symbol of sin, lust, is being described. Že tady je popsán velký symbol chtíč. This is also described as the all-devouring sinful enemy of the world. Je to taky popsáno jako všepohlcující nepřítel v tomhle světě. Lust is glorified in the world today. A v dnešním světě je chtíč opěvován. It's so glorified on practically all the media. Prakticky všechny média ho opěvují. But what does it do? It as explained here, it destroys the urge for self-realization. Ale co to dělá, jak je popsáno tady, jenom zničí tu touhu po seberealizaci. That urge, that natural urge to know the self, to be free from matter, to love Krishna, that's destroyed by lust. To přirozené nutkání poznat sám sebe, být osvobozen a milovat Krishnu, to ničí ten chtíč. That's why lust is such a horrible enemy. Proto chtíč je takový hrozivý nepřítel. And lust, it doesn't appear to be with fangs and claws. It appears very sweet and nice. A chtíč nevypadá, že má jako tesáky a drápy, ale vypadá velice hezky. Doesn't appear like some horrible monster. On nevypadá jako nějaký hrozný monstrum. Appears very sweet, beautiful, or the handsome opposite sex. On vypadá jako velice sladce, jako velice takový příjemný, jako opačný pohlaví. And it seems so natural. A vypadá to jako velice přirozeně. But when lust means to try to enjoy one's own senses. Takže chtíč znamená chtít si užívat svý vlastní smysly. So that desire itself to enjoy my senses rather than to please Krishna's senses, that's competition. Takže ta touha samotná užívat si svý vlastní smysly radši než potěšit Krishnovy smysly, to je samo o sobě je soutěžením. Krishna is saying that we should try to please his senses. Krishna říká, že se máme snažit potěšit jeho smysly. Krishna is saying that we should destroy this symbol of this lust, this sin. A že Krishna říká, že se máme snažit zničit tento symbol hříchu, chtíč. Krishna says this is the enemy. Krishna říká, to je nepřítel. But Maya says, no, this is the friend, this is the real, this is the lover. Krishna říká, ne, to je přítel, to je skutečný jako milenec. Maya says, takže Krishna říká, že to je nepřítel, ale Maya říká, že to je přítel. Maya says that lust is wonderful. Maya říká, že chtíč je úžasný. So we can see that everyone practically in the world is under the influence of Maya. Takže můžeme vidět, prakticky všichni v tomto světě jsou pod vlivem Máji. As soon as a person is captivated by lust, it's obvious he's under the influence of Maya. Okamžitě, když je nějaká osoba pod vlivem chtíče, znamená, že je v Máji. And the symptom that someone is free from Maya is he's not lusty. A ten symptom, že někdo je osvobozen od Máji, je, že není chtivej, nemá chtíč. And the impersonalists, they think that to be not lusty, one has to keep himself out of shouldn't be around where the objects of the senses are. Impersonalisté považují nemít chtíč v takovém stavu, že nejste obklopen těma smyslovýma objektama. There's certainly some value in that.
Zajisté to má nějakou hodnotu, but that's not the process that Lord Krishna is giving. ale to není ten proces, který dává Pán Krishna. Lord Krishna is giving the process that engage your senses and mind in Krishna's service, and then the lust will become purified. Takže Krishna dává proces zaměstnat svý smysly, mysl v jeho službě a pak ten chtíč se očistí. In other words, lust is simply a diseased form of love of God. Ten chtíč je jednoduše takový nemocný stav lásky k Bohu. Just like if your eye has some cataract, so you can't see properly. Jako když vaše oko má katarakt, zákal. Potom nemůžete vidět. Yeah, so if someone proposes, well, I can get rid of the cataract. Takže někdo může navrhnout, že se zbaví toho zákalu. I'll just pluck out the eye. Jednoduše tím, že si vyndá oko. Well, that's the impersonalist idea. A to je nápad těch impersonalistů. Stop lust. You just don't see anything, and don't allow your eyes, your ears, and Takže že nic nevidíte, zakryjete si oči, uši. yogis try that also. A jogini se to taky snaží. And it's certainly a valiant attempt, and it's a noble attempt. Je to zajisté hodnotný a znešený pokus, But it's not the best attempt. ale není to nejlepší pokus. It's not the best way to control the senses. Není to nejlepší způsob, jak ovládat smysly. It's not the best way to get rid of lust. Není to nejlepší způsob, jak se zbavit chtíče. Because lust, it's still sitting there just waiting. Protože chtíč pořád tam sedí a čeká. It still hasn't been brought back to its original state. Ještě pořád nebyl přiveden ke svému původnímu stavu. The original state is love of Krishna. A ten původní stav je láska ke Krishnovi. So the only real cure is to turn it back into love for Krishna. Takže jediným lékem je převrátit to na lásku ke Krishnovi. And the only way to turn it back into love for Krishna is to engage in devotional service. A tím jediným způsobem, jak to vrátit zpátky k lásce ke Krishnovi, je zaměstnat se v oddané službě. The process of bhakti, beginning with faith and association with devotees, like that brings one ultimately to the stage of prema. Takže ten proces bhakti, združování se víra, združování se s oddanýma, to přináší nakonec prému, lásku ke Krishnovi. That's vijnana. A to je vijnana. And jnana is simply to understand that one is not the body. A jnana, to je jednoduše pochopit, že nejsme tohle tělo. So that's why the impersonalists are called jnanis, because they're only concerned with realizing that they're not the body. Proto impersonalistům se říká jnani, protože oni se zajímají o tu realizaci, že nejsem tohle tělo. They don't want to hear anything more than that. Nechtějí nic víc slyšet. All they want to know is I'm Brahman, aham brahmasmi, that's all. Všechno, co chtějí vědět, je já jsem Brahman. And they think that Brahman has no activities. A myslí si, že Brahman nemá žádné činnosti. But the devotees, they know they're not the body, but they know positively or specifically what they are. Že oddaní oni vědí, že nejsou toto tělo, ale vědí taky specificky, co jsou. The jnanis know what they're not, but they don't really know what they are. Jnanis, oni vědí, co nejsou, ale nevědí, co jsou. Whereas the devotees, they know what they're not and they know what they are. Ale oddaní, oni vědí, co nejsou a taky vědí, co jsou. They're servants of Krishna. Oni jsou služebníci Krishny. Therefore, vijnana is better than gyan. Proto vijnana je lepší než gyan. Vijnana includes gyan. A vijnana zahrnuje gyan. And bhakti yoga leads to vijnana. A bhakti yoga vede k vijnane. And therefore Krishna is describing here that one should regulate the senses. Proto tady Krishna popisuje, že je potřeba ovládat smysly.
And that means it's not that whatever the senses seem to be inclined towards, we should give them. Takže proto to, co smysly chtějí, neznamená, že jim hnedka musíme dát. Just like it's not that everything a child wants, the parents give. Tak jako dítě cokoliv chce, neznamená, že rodiče mu hnedka dají. If the mother is with the child on the bus and the child wants to jump, down the steps. Jako když dítě a matka jedou v autobuse a to dítě chce skočit dolů se schodu. Well, that's dangerous, so the mother won't allow it. Takže je to nebezpečné a proto matka to nedovolí. Pulls the child back. Potáhne to dítě zpátky. The child may even cry. Dokonce to dítě může brečet. Wanted to jump down, he saw something down there that he thought was nice. Něco tam vidělo dolů a chtělo za tím skočit. But the mother doesn't care because the mother knows better. Ale matka se nezajímá, ona ví lepší, co je dobré. So we have to consider our senses like little children. Takže my musíme považovat naše smysly jako malé děti. They come up with so many silly ideas. Že jsou to jako malé děti, oni přicházejí s tolika hloupýma nápady. And we have to direct them in the right way. A musíme je nasměrovat správným směrem. Just like someone who cares can train their child to be Krishna conscious very easily. Jako někdo, když má zájem, tak může vytrénovat svý dítě ve vědomí Krishny velice snadno. What can the child do? Co může dítě dělat? If you take the child and say, "There's Krishna," he goes Krishna, and he doesn't have any other choice. Jako když vemete dítě, ukážete mu, tam je Krishna, on řekne, jo, tam je Krishna, protože nemá na výběr. So you say, "Who's that?" They say, "Krishna." Vy se ho zeptáte, kdo to je, on řekne Krishna. And then you come in and, okay, now pay obeisances. The child pays obeisances. A teďka mu řeknete poklon se a ono se pokloní. Sometimes people say that the child doesn't like to get up for Mangal Arti. Někdy se říká, že dítě nerado vstává na Mangala Arati. Maybe you've never heard that? Neslyšeli jste to? Sometimes people say, yeah, we can't get up because my child doesn't like to get up for Mangal Arti. Někdy říkají, že já nemůžu chodit na Mangala Arati, protože moje dítě Too early for my child. Je to moc brzo pro moje dítě. Child doesn't know what time it is. Dítě neví, kolik je hodin. Has no idea. Neví, kolik je hodin. If you get the child up for Mangal Arti or you get it up 2 hours later, the child doesn't know what time it's getting up. Takže když ho zbudíte na Mangala Arati nebo o 2 hodiny později, neví. So my point is that children are very easy to train in Krishna consciousness if someone cares. Ten můj bod, co chci říct, je, že je možné trénovat děti ve vědomí Krishny, když někdo má zájem o to. And similarly, the senses are very easy to train in Krishna consciousness if someone cares. A podobné smysly mohou být trénovány ve vědomí Krishny, když někdo se zajímá je trénovat. Okay, eyes, we're going to go see Krishna tonight. Jako, dobře, oči, teďka se půjdeme podívat na Krishnu večer. So the eyes have to come and see Krishna. Takže ty oči musí jít a podívat se na Krishnu. So we just train the sense. Okay, now we're going to take prasadam. A teďka řekneme smyslům, teďka budeme přijímat prasádam. Just like a child. You say, okay, we're going to take prasadam now. You put the food in the mouth, the child takes it. Tak jako dítě, řeknete mu, jdeme teďka na prasádam a nakrmíte ho. Child may say, but I want to eat something else. Ale ono může říct, já chci jíst něco jiného. No, Krishna is giving us this, so we eat this. Ne, Krishna nám dává tohle a tak proto to jest. So it's the same thing. We have to train the senses to be engaged in Krishna's service. Tak to je sami se smyslama, že máme trénovat ve vědomí Krishny. It's a great science. Je to velká věda. But it's been made very easy by Srila Prabhupada. Ale díky Šrilovi Prabhupádovi je to velice snadné. Srila Prabhupada has taken all the Vedic knowledge, the whole vast compendium of Vedic knowledge. Šrila Prabhupád vzal celou tu obrovskou sbírku toho védského poznání. All these millions and millions of shlokas. Miliony a miliony veršů. All the different philosophies. Různý druhy filozofie. All the different forms of sacrifice.
Různý druhy obětí. All the different forms of tapasya. Různý druhy odříkání. All the forms of knowledge. Různý druhy poznání. Everything. And summarized the whole thing and brought it down and made it very, very simple. Všechno to shrnul a udělal to velice jednoduchým. Who could have done that but an extraordinary personality? A kdo by to mohl udělat než nějaká význačná osobnost? Who could have made the process of self-realization so easy? Kdo by mohl udělat proces seberealizace tak jednoduchý? Sri Chaitanya Mahaprabhu made it easy by the chanting of the holy names. Sri Chaitanya Mahaprabhu to udělal snadným zpívaním svatého jména. But not very many people were chanting the holy names. Ale ne moc lidí zpívalo svaté jméno. So it was Srila Prabhupada's great contribution that he brought that to the world. Takže to bylo velkým přínosem Srily Prabhupády, že to přinesl celému světu. And gave a magic, simple program. A dal magický, jednoduchý program. And we see wherever it's practiced, anywhere in the world, under any circumstances, people become self-realized. A vidíme, že když to je prováděno kdekoliv a kdykoliv na světě, tak lidi jsou seberealizovaní. And conversely, wherever in the world it's not practiced, people become unself-realized. A kdykoliv nebo kdekoliv to není praktikováno, tak lidi nejsou seberealizovaní. Just the opposite happens. Stává se pravý opak. It seems that this is, well, as far as saying it's the only way to achieve this special mercy of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Že to je jediný způsob pro získání speciální milosti Chaitanya Mahaprabhu. There are so many pitfalls on the path of devotional service. Je tolik pastí na cestě v oddané službě. You know what pitfall means? Yes. So, the expert spiritual master, or Srila Prabhupada, he very carefully gave us guidance so we would avoid falling into any of these holes. Takže Srila Prabhupada nám dal jako dokonalý vedení, jak se vyhnout, aby jsme spadli do těchto různých pastí. He protected us from Mayavad philosophy, he protected us from Sahajya. Nás ochránil od mayavádské filozofie, od Sahajiu. He protected us from so many cheating religions, dharmak projita kaita votra paramo nirmatsananam satam. Že ochránil nás od tolika podvodných náboženství. And what he's presenting is exactly the same thing that was presented by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. A to, co on prezentoval, bylo to samé, co prezentoval Srila Bhaktisiddhanta Thakur. Nothing different. Nic jiného. Same thing is presented by Gorkishore Das Babaji, same thing presented as by Bhaktivinoda Thakur. To samé, co prezentoval Gorkishore Das Babaji a Bhaktivinoda Thakur. There's no differences. Není žádný rozdíl. It's the same process coming down through disciplic succession. Je to ten samý proces, který přichází přes duchovní posloupnost. And we can see that it's effective, just like you can see the tree is alive because there's fruits and flowers growing. Je to efektivně, jako když vidíte, že strom je živý, když tam rostou ovoce a květy. So the fruits and flowers are the devotees. A ty květy a ovoce, to jsou oddaní. We can see that that the tree of Lord Chaitanya's Sankirtan movement, the branch of ISKCON, is alive. My vidíme, že na tom stromu Chaitanya Mahaprabhu je ta větve ISKCONu naživu. Because there's flowers and fruits coming out. Protože ona přináší květy a ovoce. How can you say a tree is dead when there's big flowers and big fruits coming out? Jak můžete říct, že strom je mrtvý, když na tom rostou květy a velký ovoce? Does it make any sense? Dává to nějaký smysl? Someone says, "Oh, look at this dead tree," and you look at it, but there's flowers and fruits all over it, leaves. What do you mean it's dead? Někdo může říct, podívej se tady na ten mrtvý strom, a ten druhý řekne, no ale jsou tam kytky a ovoce na tom.
So we should see the value of regulating the senses is that it produces more and more wonderful fruits and flowers, devotees. Takže tú hodnotu ovládaní smyslu by sme měli vidět v tom, že přináší víc těch kytek a toho ovoce, že přináší. And if you allow everything to stop controlling the senses, you'll see it'll be less and less and less and less. A když dovolíte, prostě začnete zastavovat to ovládání těch smyslů, tak bude míň a míň těch výsledků. Because as we allow if we don't regulate the senses, then it means lust is going to start getting strong again. Protože když neovládáme smysly, tak ten chtíč začne být silnější a silnější. And then lust will destroy our knowledge and self-realization. A potom ten chtíč zničí naše poznání a seberealizaci. It's very simple science. Je to jednoduchá věda. At least we should accept it philosophically or theoretically. Aspoň filozoficky a teoreticky bychom to měli přijmout. Even if we may have difficulty following it, at least we should accept it in theory. I když máme problém to následovat, aspoň to máme přijmout teoreticky. Right? And then, once we accept it in theory, then we should try to put it into practice. A když to jednou přijmeme teoreticky, pak se to máme snažit uplatnit v praxi. Any questions? Nějaké otázky? How to remove anarthas from the heart? Process of bhajana kriya means carrying out the orders of the spiritual master, performing devotional service under his direction, automatically eliminates the anarthas. Že ten proces bhajana kri, to znamená provádět oddanou službu pod vedením duchovního mistra, přivádí k tomu stavu odstraněný anart. Nothing else is extraneously required. Nic jiného se nějak speciálně nepožaduje. So, carry out devotional service under the order of the spiritual master and all the anarthas will go away. Takže provádějí oddanou službu pod vedením duchovního mistra a všechny anarty odejdou. Yasyasti bhakti bhagavat yakinchana sarvaya gunais tatra samasate sura. Automatically a devotee develops good qualities. Oddaný tím získává všechny dobré vlastnosti automaticky. Look at the example of Magari the hunter. A day before, he was half killing animals with sadistic laughing. Takže se můžeš podívat například lovce Mrgáryho, který jenom před pár dní zabíjel napůl zvířata a sadisticky si to užíval. Then he became a devotee and then he wouldn't even harm an ant that was walking on the ground. A pak když se stal oddaným, tak by neublížil ani mravenci, který šel po zemi. He was taking the ants with his cloth and moving them. So he wanted to pay dandabats to his guru, but he wanted to move the ants. On, když se chtěl poklonit svému guruovi, tak si vzal dhoty a začal jako odsunovat ty mravence, aby se mohl poklonit. He didn't have to go to a college and how to become non-violent. Nemusel jít na univerzitu a studovat, jak být nenásilným. You don't have to go to college to learn anything. If you just become a devotee, you know everything. Yasmin vigate sarvam etam vigatam bhavati. Takže on se nemusel jít učit něco, protože když se stane někdo oddaným, tak zná všechno potřebný. There was a devotee who came to our Los Angeles temple. He was about, I think he was 19 years old. And he wasn't experienced in anything particularly. Takže do Los Angeles přišel nějaký oddaný, kterému bylo 19 a nic moc nějak nevěděl. But he was enthusiastic. Byl velice entuziastický. So they put him in the BBT, the Bhaktivedanta Book Trust. A oni ho dali do BBT. And within a few years he was organizing multi-million-dollar book publication, distribution all over the world. A jenom za pár let organizoval mnoha milionové rozdávání a tištění knih. No degrees.
bez nějakých titulů. Just bhakti. Jenom bhakti. So, if one becomes, just like Prabhupada was explaining that these artists, our devotee artists, they started painting. Well, who's the best artist that can teach them how to paint? Takže tam, když na Prabhupada koukal, kdo jsou nejlepší umělci, kteří malovali prostě obrazy. Who's the best artist? Kdo je nejlepší umělec? Come on, I know you know it. Krishna's the best artist, and he's right there in the heart. Takže Krishna je ten nejlepší umělec a on je právě v srdci. So here's the devotee is painting for Krishna. Don't you think Krishna will teach him how to paint? Takže když ten oddaný maluje pro Krishnu, myslíte si, že Krishna ho nenaučí, jak malovat? Who's the best manager? Kdo je nejlepší manažer? So if you try to manage Krishna's activities for him, don't you think that the best manager who's right there in your heart, don't you think he'll help you how to manage? Takže když vy se budete snažit dělat nějaký management, myslíte si, že Krishna jako nejlepší manažer vám nemůže jako pomoci v tom? Or is Krishna fictitious? Je Krishna jako fikce? Is it just imagination? Je tam nějaká představa? When he says that I carry what they lack and I preserve what they have, is that just exaggeration? Když Krishna říká, že zachová to, co máme a že nám dodá to, co potřebujeme, je to jenom představa? No. If someone surrenders to Krishna, then he takes charge and he'll give them everything they need to know. Takže když se někdo odezdá Krishnovi, tak on se postará o všechno a dá to, co je potřeba, aby věděl. Dadami buddhi yogam tam yenamam upayanti te tesham satata yuktanam bhajatam priti purvakam. For one who's always engaged in worshipping me in devotion, I give the knowledge by which they can come to me. Takže Krishna říká, že ten, kdo se zaměstná úplně v mé oddané službě, tak já mu dám veškerou inteligenci. We may say, but I don't want the knowledge that I can come to him. I want the knowledge so I can go away from him. Inteligenci, jak přijít k němu, ne jak odejít od něho. Now, for that you need universities. Takže pro tohle potřebujete univerzitu. Didn't come out right? Make it come out right. If Krishna says, I give them the knowledge by which they can come to me. Takže Krishna říká, že já jim dávám poznání, jak přijít ke mně. But we may not want that knowledge. We want the knowledge that we can go away from him. A my chceme poznání, my nechceme toto poznání, ale my chceme to poznání, jak jít od něho pryč. For that we need universities. A pro tohle potřebujeme univerzity. That. All right. So Krishna, he's, for example, who's the best at earning? Who's the best, most wealthiest person? Takže kdo je ta nejbohatší osoba? Krishna. So if you want to earn money for Krishna, then Krishna will help you earn money for Krishna. Takže když chcete vy získávat peníze pro Krishnu, tak Krishna vám pomůže získávat peníze pro Krishnu. Whatever you want to do for Krishna, Krishna is in your heart and he's the best teacher of that. He knows how to do that the best. Takže cokoliv chcete dělat pro Krishnu, Krishna je v srdci a on je ten učitel, který vás naučí, jak to dělat nejlépe. Any other questions? Nějaká další otázka? How to increase the desire to control the senses? Increase the desire to control the senses. In other words, right now we don't have a desire to control the senses. Že zrovna teď nemáme touhu ovládat smysly. In other words, now we have a desire to
let our senses wander. Teďka máme touhu jenom nechat volně poběhovat své smysly. Well, hearing is a very good way to increase the desire to control the senses. Naslouchání je dobrým způsobem, jak zvýšit touhu ovládat smysly. Yeah, the more you hear about the importance of it and from all different angles, then you'll develop a desire to control the senses. Takže čím víc nasloucháš o důležitosti ovládat ty smysly z různých pohledů. Chanting also is a good process. Zpívání je taky dobrým procesem. Because when you chant Hare Krishna, the heart becomes cleansed of all this dust and lust. Protože když zpíváš Hare Krishna, tak to srdce se očistuje od toho prachu a chtíče. Haven't you noticed that after you chant morning nice rounds, isn't it easier to control the senses? A když zpíváš ráno své kola, nezdá se ti, že je to jednodušší ovládat smysly? Ask any Sankirtan man, what's the best way to control the senses out on Sankirtan? A zeptej se kteréhokoliv Sankirtan oddaného, jaký je nejlepší způsob ovládat smysly. Have a good morning program. Mít dobrý ranní program. Haven't you experienced that? Nemáte tu zkušenost? The best way, if you want to have a make it easier to control the senses on Sankirtan, have a good morning program. Když chcete snadně ovládat smysly na Sankirtanu, tak je potřeba mít dobrý ranní program. Chant good rounds. Poctivě ospívat kola. Real attentive rounds. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Že velice pozorný kola. Because if you control your senses during japa, during art, you get up in the morning, you hear the class, all these things, well then that's training your mind and training your senses to be engaged in Krishna's service. Proto když ovládáte ty smysly během toho programu, během zpívání, tak vám to pomáhá vůbec ovládat celkově. Just like the child. We gave the example before. If you train the child what to do and what not to do, the child learns what to do and what not to do. Takže jak jsme se zmínili dříve o tom, ten příklad s dítětem, když ho trénujete, co má dělat a co nemá dělat, tak pak ví, co má dělat a co nemá dělat. So we have to train the senses. Takže tím samým způsobem trénujeme smysly. A trénujeme taky mysl. So they become controlled. Aby byli ovládnutí. Regulated. A ovládaní. Any other? Nějaká další otázka? Okay, thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai.